15,75, 87 cm. Proti Filipovým hodinkům je to prcek, ale já jsem za ně šťastný. Tak, seznamte se, to je on. Pěkný kousek. Tady musím ještě dodat, že Jiří zapomněl, protože se bude potápět. Krása, krása, krásnej. Ne, extra carp, ne krása. Ne, jako krása, jako ten kapr, jako, jinak je to extra carp, takhle. Omlouvám se, blbě jsem se vyjádřil. Tak, chlapečku, pojď. A ještě ukáž hlavičku. No jo. Zamávej. Jo, nezamával, zdrhnu. Líbilo se mu u nás, jdem k nám zpátky. Paráda. Tak, jdi. Tak jdeme zbrojit Jiří ještě na 15 nějakou. Jdeme na to. Jinak vidíte, že používáme všechno kvalitní nářadí. Podložka jak má být, podběrák jako bejk. Jo, a tady máme navážení. Prostě nic v obyč. Všechno, aby jsme uchránili rybku. A tady máme to, čím chytáme. Jo, ne. Kromě té hořčice, to dám pryč. Jo, tady ještě zbytek. Tak. Je toho ještě víc, ale tady máme závodní. Tady máme závod. Jiří, ty bys nám prozradil, na co se ti teďka podařilo chytnout, ale krásná ryba. Tahle krásná ryba se mi podařila chytit na Jo, jdem tam. To znamená red fruit. Já to takhle zaberu. Můžu ještě jednou ten, Krásná tu etiketu, vůně. můžu ještě jednou, to bylo vidět. Extra carp, red food, magic floor, pop, Krásně. up. A je to nadipovaný, ještě trošku jsme to dali do pinejplu. Já to takhle zaberu. Zase extra carp. Jo, ještě tady zaberu, máme na kšeltovce, aby každý věděl. Nepřádě to. A vidíte, jak to tam máme nadipovaný. Je to krásně hustý gel. Ještě jednou zabereme ty výrobky. No a můžu se takhle zeptat, to jako náhodně to tam takhle jako hážete, že čekáte, jestli něco chytnete, nebo máte nějakou strategii? No tak samozřejmě, kdo nekrmí, ten nechytá, že jo? A my krmíme, zatím bych odhadl, že za necelých 48 hodin jsme skrmili tak 30 kg, většinou bojlí. Dávali jsme tam, prosypávali jsme to jak se jmenuje, metoďáčkem a zalivali jsme to CSLkem a přidávali jsme peletky CSL a krásně to chodí. Paráda, tak já se ještě takhle podívám, jestli máte něco nachytáno tady. Jo, koukám, že paráda, že je nachytáno, tomu to je takhle letmo. Já ještě chci něco říct. Byla to 24. ryba. Filip mě drtil a teď do toho řádku přijde ta 15 a bude to na stejnou. Jo, takhle. Filip vám zapomněl říct, že dělá snídaně, ano? A byl kakát, takže hodinka v čudu. Takže se zatím loučíme a doufám, když se něco podaří, že určitě se zase ozvem. Čau, čau. Čau, čau.